Tohle si o Vojtovi určitě nevěděl. Možná ho znáš z lednové challenge, kde naskákal 860 000 přeskoků a umístil se na druhém místě. Rok 2021. Vojta je slušný pořízek a váží 98 kg. Hraje na kompu a žere jak prase. Inspiroval ho příběh Buriho a odhodlal se začít se sebou něco dělat. Během roku se mu povedlo zhubnout neuvěřitelných 33 kg. A z původní váhy 98 kg se dostal na 65. Teď vypadá našlapaně a za jeho lítky se otáčí každá žena. Vojta je taky jedním ze Švihangers a pokud bych měl vyzdvihnout jednu věc, kterou na něm obdivuju, je to jeho vůle a disciplína. Ha, to byly dvě věci. Triky, na které si teď troufne, jsou extrémně těžké a tenhle střelec by měl být inspirací pro mladou generaci. Co si myslíš o jeho úspěchu? Přidej svůj komentář a sdílej tento příběh s ostatními. Zaslouží si veškerý respekt.